Dobrý den. Zdravím. Tohle je vaše auto a znáte jeho historii Nie. a chtěla byste si ji ověřit? Tak prečo nie? Tak já budu potřebovat techničák, jestli máte. Jasné, skočím si pre ňo. Díky. Tak děkuju, já si to jenom tady zadám. A já tady na první dobrou vidím, že to auto je poškozený. Věděla jste, že bylo nějak bouraný v minulosti? Povedali mi, že bolo búrané, ale že to nebolo nič vážné. Tak já tady vidím ekonomickou totální škodu v hodnotě 43 000 euro. Vypadá to, že to byla hromadná nehoda, já vám to ukážu. Jaj. Ze předu i ze zadu, takže pravděpodobně na dálnici v nějaký To je koloně. moje auto? No, podle Vinka na techničáku souhlasí, takže to je vaše auto. To je docela totálka. Jako v takovémhle rozsahu už bych se bál trochu, jestli ta oprava byla udělaná tak, že to auto je bezpečný. Určitě bych kontaktoval toho prodejce, co vám to prodal, a rozhodně takovýhle auto není bezpečný a řízení. No, ono bylo docela cenovo výhodné. Tak teď už víte proč. No, netušila som, že to bude až taká veľká nehoda. Dovoz z Německa vždycky prověř. Vinko nelže.